Jak jste říkali, loni tady zvítězil Petr Novák, na druhém místě byla Domes, na třetím Petr Vlašič, na čtvrtém Jiří Nesvačil, na pátém Jarda Jandl. Dnes to stejné pravděpodobně nebude. Vypadá to trošku jinak v prvním kole. Nicméně Radíšku Nesvačil zvítězil, ten dnes není. Na druhém místě Jarda Jandl, na třetím Milan Domes, na čtvrtém Petr Vlašič, na pátém Pavel Hibler. Vidíte, že volba variantů je s tím překážky, samozřejmě rozhoduje, když to přispění celou situaci, kdyby se to Milanovi povedlo v dobrém tempu, určitě by na to vydělal. Já jsem zastánce tady další varianty, protože přeci jenom ten prostor je malý a ty koni už jsou sestaveni v ruce, dostanou kuby, dostanou na noha, tak potom, jak se kola točí, tak se dostanete podstatě do toho, kam potřebujete do toho času. A Milanov byla to klasická ukázka, že to nevyšlo. Dámy a pánové, Milan Domes je tu, to znamená, otevíráme druhé kolo z prvního kola, má čas 160.24. Trasa samozřejmě stejná, jde o to poučit se z těch chyb a zaváhání z prvního kola a pokusit se o výrazné zlepšení. Zvoněno má Milan Domes. V barvách stále je M plus M pastviny. Milan Domes dokončili druhé kolo, to první bylo v čase 160.24, jak kolo druhé. 168.92 a celkově tedy 329,16 sekundy. To je výsledek Milan Domese v rámci dvoukolové soutěže v čtyřstřeží tady ve Slatiňanech. Domácí barvy Národního Hřebčína Kladruby nad Labem za chviličku bude prezentovat Vladimír Moudrý. První kolo se 156,5 sekundy, takovou velmi
zahřívacím opatrnou jízdou. Uvidíme, jakou variantu, jakou taktiku zvolí pro odruhé. Druhé volo dokončil Vladimír Moudrý, počkáme si na verdikt 135-07, takže výrazně lepší druhé kolo. A 291-57, konečný součet prvního a druhého kola pro Vladimíra Moudrého. Dá se říct, že úplně klidnou ukázkovou jízdou, kdy ukazuje koníku kurz, si zajistil jisté páté místo. Dejme tomu jisté. Maximálně páté, protože Milan Dobře to je hůř o půl minuty, řekněme. Teď ale Petr Vlašic v barvách Rančelatna, zvolil Lerigeli, Volek a Volek, jak jsme říkali, nová čtyřka, která byla postavena pro letošní sezónu. Teď jde do kola druhého, Petr Vlašic.
79, to znamená vylepšení klopeček. A zapisujeme 247,99, znamená to, že Petr Hlašin bude maximálně čtvrt. Nakonec to není úplně špatná varianta. Ještě když si získají to potřebnou praxi, tak by to takhle mohlo někdy fungovat. Je to obhájec loňského prvenství a Petr Novák v barvách domácích, to znamená v barvách národního řepčína, Klára Robina Dlabe. První kolo otevíral. Čas 115.34, aktuálně ztráta 3 vteřin, necelých 3 vteřin na Jardu Jantla. Tam je to natěsno, trošku jim uniká potom lídr běžného pořadí po prvním kole, to je Jiří Nesvačil. Takže aktuálně souboj mezi Petrem Novákem a Jardou Jantlem. No to bude po druhém kole lépe. Tuto chvíli v aréně domácí Petr Novák. Petr Novák chtěl druhého kola, ve druhém kole 3 chyby, zapsáno 112,55, takže hodně podobný výsledek jako v kole prvním. V součtu je to 227,89, to znamená, že Petr Novák si nepohoršil. Otázkou je, zda si byl lepší. Tak to ještě uvidíme, ale jako velmi pěkně bude ta překážka, má na tom krán naplynulo a škoda tam toho lehkého roteku na tom háčku. Vždycky je takový ten nešťastný touch, tam lehouce to líznete, ale jinak velmi si tady ty kurz, ty chyby s tou čtyřkou, prostě někdy přijdu, někdy nepřijdu, ale těžký se tomu dá něco vyčítat, možná malinko přidat na rychlosti, ale to ještě. Petr Novák ranou pouští a bude čekat, jak se popasují ztratí druhého kola poslední dva startující. První z nich bude Jaroslav Jantl, ten má náskok řádově 3 sekund před druhým kolem, ale Petr Novák nic nepokazil, to znamená, že trošičku se jenom zatlačil na Jardu Jantla, který musí minimálně potvrdit výkon z kola prvního, aby udržel ten náskok i po kole druhém. Na druhou stranu tak, aby mohl Jarda Jantl zabojovat o vítězství s Jiřím Nesvačilem. Jarda nebojovat, Jarda na sebe bere ten díl, to rizika, ty situace, umí to, ale musí to zkontrolovat, musí to pohlídat. Jarda potřebuje podporu a jde do boje, ne s Petrem Novákem, ale s Jiřím Nesvačilem, takže kdože bude tím dnešním vítězem? Jarda byl blízko doma hraničku.
teď je blízko znovu, je třeba tlačit, je třeba nechybovat, je třeba pospíchat. Jarda Jandl! Jestli chcete vidět jízdu, podpořte Jardu, ať to graduje. Jak si říkám, on to potřebuje jako trvání. Bez toho on jezdí. On jezdí na aplaus, on jezdí pro diváky, on jezdí na pozit. Jarda Jandl!
a čekáme na konečný výsledek. Čekáme na konečný verdikt. Po druhé kolo se 107,46 sekundy i přes ty dvě chyby, takže rychlé druhé kolo. 212,25 znamená, že dnes vítězí Jiří Nesvačil. Je to tak, tak gratulujeme. Je vidět, že Jarda za bratry Nesvačilovi zůstává vždy o 10 vteřin. Ano, je to tak. Samozřejmě dekorována bude kompletní šestice čtyř přeží této soutěži, to znamená, prosíme je zpátky do haly ke slavnostnímu ceremoniálu. Tím jsem uzavřel dnešní program tady ve Slatině Janek. Skvělý sport, plné ochozy, diváků, velké poděkování, že přišli, protože opravdu pro tuto atmosféru to jezdíme a to děláme. Určitě si to užili, všechny ty soutěže gradovali, nakonec se viděli v těch párách a čtyřkách, v jedničkách, samozřejmě tam fenomenálně. Kalka Puchová, tady naopak, velmi dobré jízdy, Nesvačil, místní Petr Novák, takže máme na svou druhé kolo zimního poháru kategorie, nebo disciplíny střežení. Za týden nás čekají Kralovice, v sobotu opět skokové a za 14 dnů Tlumačovská hala v neděli vyhrazená třetímu kolu zimního jezdeckého poháru disciplíně střežení. A samozřejmě střežení.